Strana 38, cvičení 4, přečteme si zadání. Sestavte sloupcový diagram, zaznamenejte do něj údaje a odpověste na otázku. Tak mám sestavovat sloupcový diagram, do kterého mám zaznamenat nějaké údaje, a ty jsou asi tady. Služební automobil najezdil v prvním čtvrtletí 15 000 km ve druhém čtvrtletí 20 000 km, ve třetím čtvrtletí 10 000 km a ve čtvrtém čtvrtletí 30 000 km. Které dvě po sobě jdoucí čtvrtletí najezdil automobil nejvíce kilometrů, tak to je otázka, tak tu si nechám opravdu až na konec a začnu tím sloupcovým diagramem. Tak, na čistý papír se to nedělá úplně dobře, takže co já si tady můžu pomoct? Já si můžu tady pomoct tečkovaným papírem a vezmu si na to pravítko, rovné pravítko, ještě si takhle popojedu trošku dolejc. Tak, a tady ještě dolejc takhle. Tady si takhle udělám pomocí těch vodorovnou osu, vodorovnou čáru a teďka ještě, aby to byl diagram, tak tam musí být takhle ta svislá. Tak. Bezvadný. Tak, pravítko už potřebovat nebudu. No a co tam mám postupně vynášet do toho diagramu? Tak, mám tam vynášet jednotlivá čtvrtletí. Takže to dám na tu vodorovnou osu. Čtvrtletí. Vrt letí, čtvrtletí. A tady budu mít první čtvrtletí, tady budu mít druhé čtvrtletí, třetí a čtvrté čtvrtletí. A budu tam vynášet ještě, kolik to ujelo, to osobní auto služební, tak to dám sem a to tady budou kilometry. A teďka jak tam dáme tu stupnici? Máme tady 10, 15, 20, 30. Tak to by chtělo asi po 5 tisících, protože po jedné to, to by se mně sem jaksi nevešlo. Takže tady bude 5 tisíc kilometrů ujetých, tady bude 10 tisíc, tady bude 15 tisíc, tady bude 20 a tady bude 30 tisíc a tady bude 35 tisíc, tisíc a to by mě mělo stačit, protože nejvyšší údaj je tady 30 tisíc tak, jdeme na ta čtvrtletí 15 tisíc v prvním čtvrtletí, tak to je sem a já si tady pomohu, má to být sloupcový, tak ať je tady pěkný sloupeček tak, sloupcový 15 000. Tak, můžeme změnit barvu a necháme to. Vememe si další. Druhé čtvrtletí 20 000, takže to bude tady 20 tisíc, druhé čtvrtletí. Třetí čtvrtletí 10 000, tak to je jenom sem. Tak, a čtvrté čtvrtletí 30 tisíc, takže to je až tady. Tak, ještě jednou zkontroluju. První čtvrtletí 15, mám druhé čtvrtletí 20, mám třetí čtvrtletí 10, mám a čtvrté čtvrtletí 30 mám. A teď jdu na tu otázku, která dvě po sobě jdoucí čtvrtletí najezdil automobil nejvíce, takže tady to je první a druhé, to najezdil 15 a 20, takže tady po sobě najezdil 35, Tady najezdil 20 a tady najezdil 10, tak to najezdil 30 a tady najezdil 10 a tady najezdil 40, 30, takže to je dohromady 40. Takže nejvíce najezdil ve třetím a čtvrtém čtvrtletí, pokud chci porovnávat ty čtvrtletí, která jdou za sebou. Tak, já si myslím, že jsem to zvládnul dobře, ale přece jenom se podívám na řešení. Tady je ten graf trošku barevnější, ale jo, vy, když budete chtít, tak ho uděláte také tak barevný, no a že nejvíce kilometrů najezdil automobil ve třetím a čtvrtém čtvrtletí, to jsme potom zjistili taky. Takže tvorba takových diagramů je velice zajímavá a já si myslím, že nyní to, to, tohletu úlohu už zvládnete úplně sami.